Co já bych tady dneska rád říkal, je několik příběhů, které se týkají vztahu chemie a chemika a viru. Jeden ze vztahů chemika a viru je, že chemik může být nachlazen, teda taky viry, což se mi právě stalo, takže jestli budu mluvit zastřeným hlasem a nebo mě bude špatně rozumět, tak se předem omlouvám, když tak na mě křičte, prosím. Těch příběhů je celá řada, které si můžu vyprávět. Já jsem vybral asi tři. Jednak bych rád řekl, jakým způsobem chemik může bojovat proti virům a hledat protivirové léky. A to bude asi hlavní část dnešní přednášky. Za druhé budu mluvit o tom, že virus je konec konců taky chemikálie a chemik ji může připravit uměle v laboratoři, což má celou řadu bezpečnostních, etických, dokonce náboženských implikací a možná v diskuzi o nich můžeme trochu víc mluvit. A třetí věc, kterou budu mít úplně na závěr přednášky, jestli tady ještě někdo zbyde a jestli všichni neodejdou tady těmi předními dveřmi, jak jim pan profesor poradil před chvilkou pryč, tak je to, že virus taky můžeme využít jako chemikálii a jako nástroj na dokonce specifickému posílání protinádorových léčiv do nádoru. Podobně jako to dělají ty vynikající brněnští vědci, o kterých se pan profesor zmínil. Čili to jsou tři příběhy, o kterých tady chci mluvit a teď se do toho rovnou pustíme. To, co vlastně děláme je, jako chemici, když hledáme protivirové léky, je, že hledáme achillovu patu. To je takové hezké básnické spojení. Já jsem to prvně slyšel v Anglii, akorát, že tam tomu říkali Achilles heel. Já jsem nevěděl, o čem mluví. Je to achillova pata a je to to jediné zranitelné místo, které bájný rek Achilleus měl na svém těle a skrze kterého byl nakonec také zabit. My hledáme achillovu patu viru a hledáme ji proto, protože to není jednoduchý, protože viry jsou intracelulární parazité, kteří vlastně se maskují v nakaženém organismu, přejímají jeho metabolismus a je velmi obtížné najít látku, která blokuje replikaci viru, aniž by blokovala replikaci té hostitelské buňky a tím ji zabíjel. Je to vážné téma, protože máme proti čemu bojovat. Viry jsou pravděpodobně vůbec největší zabijáci v dějinách lidstva a mají na svědomí stovky milionů, možná miliardy mrtvých. Možná největší zabiják, tam je taková docela tvrdá soutěž, na první místo bojuje o něj chřipka a virus pravých neštovic nebo černých neštovic. To jsou pravděpodobně vůbec nejhorší mory v dějinách lidstva. Například způsobili zánik původních kultur v latinské i v Severní Americe. To, jak konkvistadoři snadno dobili Ameriku, nebylo způsobeno ani tolik tím, že měli koně a palné zbraně, ale hlavně tím, že sebou přinesli viry, proti kterému domorodé obyvatelstvo nebylo imunní. Čili tady viry způsobili dramatické kulturní změny, které změnily vývoj světa a změnily dějiny. A jeden z příkladů, který se taky ukážeme, je virus dětské obrny, který také měnil osudy lidí po celá staletí. Člověk má začínat starými Římany, já začnu starými Egypťany. Na této stéle, která se zachovala v kodaňské glyptotéce, je pravděpodobně nejstarší zobrazení virového onemocnění vůbec. Poznáte, kde je? Na tomhle obrázku? Všimněte se té nohy tady. To není, že by starý egyptský hieroglyfista neuměl pořádně nohu, ale velmi pravděpodobně podle odborníků je to následek dětské obrny. A skutečně, když se podívá, když si přečete ten text v těch hieroglyfech, vy to možná zezadu špatně vidíte, tak já vám to přečtu za vás. Ten kněz prodělal dětskou obrnu. Je tam jeho životní příběh napsaný, jmenoval se Ruma a byl to chudý chlapec, který naštěstí žil nedaleko chrámu boha Ra. A tak ho otec donesl do chrámu a tam se mu dostalo špičkové zdravotní péče v tom nejlepším zdravotním pracovišti. Dostal mimořádně mocné amulety a silná zaříkávání. Takže nebylo divu, že se vyléčil a potom se udělal opravdu velkou kariéru, protože se stal dveřníkem, což tam je to všechno napsané, se nevymýšlím, se stal dveřníkem chrámu bohyně Aštary v Tébách a dokonce to dotáhl tak daleko, že měl na to, aby si udělal takovouhle krásnou stélu na svůj hrob. Tohle to je před 3,5 tisíce lety. A tady ten obrázek
je z 50. let 20. století. Na to velmi často zapomínáme. Ještě za života našich rodičů, vašich rodičů a těsně předtím, než já jsem se narodil, a dlouho potom, co se narodil profesor Hobza, byl tohleto úplně běžný obrázek v českých nemocnicích a infekčních klinikách. To je prosím dýchací přístroj, do kterého se při epidemích dětské obrny zavíraly děti, které měly postižené dýchací svaly tím poliovirem, protože ta infekce viru způsobuje ochrnutí svalů, ať už motorických neuronů, které pohybují nohama nebo končetinami, ale také dýchacích svalů. A ty děti mnoho týdnů, měsíců nebo dokonce života nemohly dýchat a byly v těchto přístrojích. Já jsem viděl fotografie velkých sálů, kde byly desítky, mnoho desítek takových přístrojů. Tohle to je realita života našich rodičů, na kterou jsme si zvykli zapomínat, protože máme očkování a dětská obrna už není zdravotní problém ve většině států světa. Dětské obrny jsme se pravděpodobně zbavili, ještě se k ní vrátíme z chemického hlediska, ale jiná nebezpečí se objevují. Tohleto jsou oběti choroby kuru, která se objevila někdy začátkem 20. století na Papuji Nové Guineji, jako úplně nová nemoc, o které nikdo předtím neslyšel, která způsobila nebo způsobuje neurodegeneraci zejména u žen a dětí. Ukázalo se, že to bylo tím, že ženy a děti dostávaly z poražených nepřátel ty zbytky, které nikdo jiný nechtěl, což znamená mozeček a vnitřnosti. A tím na sebe přenášely priony, které způsobují chorobu, která je neurodegenerativní, je způsobena tím, že bílkovina, tohle to je další varianta téže choroby, že bílkovina, která je normálně zcela dobře rozpustná, naprosto benigní a žádnou patologickou malformaci nespůsobuje, mění strukturu takovým způsobem, že tady z té rozpustné formy přechází na formu nejen nerozpustnou, ale pomalu polymerující, která vytváří nerozpustná dlouhá vlákna v neuronech napadeného člověka, které později vedou k neurodegeneraci a úplnému rozpadu mozkových funkcí té nakažené osoby. Kolem toho je taky celá řada historik, na které nemáme čas. Zajímavé je, že za tuto nemoci byly uděleny dvě Nobelovy ceny. První Carlton Gajduškovi v roce, myslím, 71 nebo 2 za, jak to Švédská akademie věd nazvala, objev pomalých virů, protože Carlton Gajdušek objevil chorobu kuru, nebo zjistil, že to je infekční choroba a připisovali pomalým virům. A potom byla znovu ta Nobelova cena udělena ještě jednou Stanley Prusinerovi, asi o 20 let později, za to, že dokázal, že to žádné viry nejsou, ale že naopak ten infekčním agent je protein, prionový protein, prion infectious particles, neboli proteinous infection particles, neboli prion, což je zkratka tady z tohohle anglického názvu. Čili já o tom mluvím proto, abych vás upozornil, že viry můžou mít ohromnou spoustu různých tváří. Hovoříme nejenom o replikujícím se organismu, který má DNA nebo RNA a napadá cizí buňky a množí se v nich, ale teď máme vlastně protein, který nemá žádnou nukleovou kyselinu, ale přesto svým způsobem se replikuje, protože tím, že se dostane do kontaktu s jiným proteinem o jiné struktuře, indukuje u něj změnu struktury. A tím vlastně se sám sebe množí a vytváří své vlastní kopie. Čili je to vlastně v tomhle smyslu virus taky. A je patogenní a vede k neléčitelné neurodegenerativní chorobě. A vy jste o ní mohli slyšet v souvislosti s velkými obavami, hlavně v 90. letech, že zvířecí forma podobné choroby, které se říká spongiformní encefalopatie, která se objevila u krav, že může být přenositelná na člověka, což se potvrdilo. Naštěstí ta infektivita přenosu z krav na člověka je tak nízká, že těch případů nakonec bylo jen několik desítek, možná něco málo přes 100 a ta epidemie pomalu mizí. Přesto je to ukázka toho, že se objevují a mohou objevovat úplně nečekaná nová nebezpečí spojená s virovými chorobami, na které musíme být připraveni. Dalším takovým šokem už v době, kdy se zdálo, že s virovými chorobami je konec
a žádné virové choroby už nás nečekají, máme očkování, máme moderní medicínu, je všechno hotovo. Tak někdy kolem roku 2003 se objevil nový virus, kterému se říkalo SARS, který způsobil koronavirus, který byl izolován jen několik týdnů potom, co první případy toho viru byly identifikovány ve Vietnamu. To je mimochodem krásný případ neuvěřitelně rychlé reakce molekulární biologů a chemiků na nový patogen. Za dva týdny potom, co se ten virus objevil, už byl, ta nemoc objevila, byl izolován virus. Přes noc se osekvenovala jeho DNA a první virostatika, která byla přímo namířena proti tomuhle viru, se objevila za dalších několik měsíců. Čili neuvěřitelně rychlý pokrok vědy, který v případě HIV trval mnoho let, tak tady celý ten cyklus proběhl během několika měsíců. A což způsobilo to, že místo, aby na tu infekci umíralo 100 tisíce nebo miliony lidí, jak to hrozilo, tak nakonec těch obětí bylo asi 8 tisíc a ta infekce poměrně brzo odešla. Ale ta ohromná rychlost, tím se ten nový virus rozšířil, jak z jednoho hotelu v Hongkongu, hotel Metropol, dokonce z jeho druhého patra, kam přijel obchodník z jižní Číny, který byl pravděpodobně prvním nositelem toho viru, tak jak z několika pokojů jednoho hotelu se ten virus rozšířil přímo leteckými linkami do Vietnamu, do Toronta v Kanadě, do Londýna, do Spojených států a během několika hodin doslova zaplavil celý svět a způsobil smrt 8 tisíc lidí. Tak tenhle případ je neuvěřitelný, varující a ukazuje, že globalizace, která má tolik super výhod, které si všichni užíváme, sebou taky nese obrovská rizika. Ta nebezpečí se šíří mnohem rychleji. A zatímco dřív jsme měli čas měsíce nebo léta reagovat na novou hrozbu, která se objevila někdy v jihovýchodní Asii, teď máme hodiny nebo dny. Nebezpečí SARSu reagovala i Čínská lidová armáda, takže z toho vidíte, že nebezpečí bylo opravdu vážné a dokonce to změnilo módu svým způsobem v jihovýchodní Asii a i evropští designéři módy reagovali velmi pružně. Ten kapitalista nakonec vydělá na všem, přátelé, hamba. Takže to byl úvod, kde jsem chtěl vysvětlit zaprvé, že riziko je vážné, stále přítomné a že nejsme za vodou, tak říkajíc, a za druhé, že má smysl na tom pracovat a je to pořád zajímavý obor. Triviální otázka je, jak to, že to jde tak špatně, jak to, že máme tolik antibiotik, máme stovky, tisíců různých antibiotik proti mikrobiálním chorobám a ještě před 20 lety jsme měli asi 3 virostatika, teď jich je tak kolem 30, možná 35 a hrozně rychle jich přibývá, ale pořád jsme ořád, možná 30krát nebo 50krát níže než v případě těch antibiotik. Některé odpovědi jsou úplně triviální a tady je jedna z nich. Hlavní nebo jeden z důležitých důvodů je, že ty viry jsou takhle malinkatý. Jsou opravdu malí, nejsou vidět, nevidíme je pod mikroskopem, vidíme je velmi špatně pod elektronovým mikroskopem a ještě jednou jsou to intracelulární parazité ve většině případů, čili oni vlastně znásilňují metabolismus té napadené buňky a skrývají se v ní, využívají jejího metabolismu. A je velmi obtížné najít buněčný mechanismus, který zablokuje ten virus, aniž by si jakkoliv všimnul nebo ohrozil nebo poškodil metabolismus té bakterie. Existuje slavná definice, že virus je vlastně špatná zpráva zabalená do bílkoviny. Sir Peter Medawar, který dostal Nobelovu cenu za objev imunologické tolerance. Je dokonce mnoho letá disputace, jestli se dají viry považovat za živé organismy. Většina biologů je spíš na té straně odpovědi, že nikoli, že to nejsou živé organismy. Protože vlastně sice mají dědičnou informaci a mohou se replikovat, ale nemají metabolismus a neumí přeměňovat energii. Takže vlastně nemají důležitý atribut živé hmoty. Ale z toho ovšem plyne závažný problém. Jak chcete zabít něco, co není živý? A to není jenom bonmot, to je pravda, to skutečně je problém. Oni totiž nejsou živí. Dají se udělat jejich krásné mikroskopické snímky. Tady máme pár pěkných sériových vrahů. Tohle je virus Eboli, tohle je virus Marburg, to jsou dva
nové viry, které se objevily ve střední Africe a byly dovezeny do Evropy v 60. a 70. letech minulého století. Tohle jsou staré dobré neštovice a tady je virus, o kterém budu mluvit trochu víc ke konci přednášky, a to je virus HIV. Oni nejsou živé, oni krystalují. To, co vidíte tady dole, je krystal polioviru, který způsobuje dětskou obrnu. Tři proteiny, každý protein v 60 kopiích, vytváří nádherně symetrickou strukturu, která je dokonce hezká na pohled, která krystaluje. Ten krystal byl vytvořen před 20-30 lety a byl vyřešen rentgenovou difrakcí, čili my máme 3D strukturu, tady máte krásné difrakční obrázky z toho krystalu, toho viru, a my známe polohu každého jednotlivého atomu v tomto organismu. Nechci říct živém organismu, ale organismu. Čili ona je to vlastně chemikálie. My známe třeba u toho polioviru samozřejmě úplnou sekvenci všech jeho bází, jako známe dneska pro skoro všechny patogenní viry a spoustu nepatogenních. V tomto případě je 7441, což je hodně. 7441 je hodně. Nicméně dneska úplně rutinní syntézou uděláte 50 párů bází v oligonukleotidu strašně jednoduše. Čili 7400 děleno 50, to je vlastně pár stovek. Čili vy si můžete během několika týdnů nechat nasyntetizovat celou DNA odpovídající poliomeru. Ona je to totiž chemikálie. A když je to chemikálie, tak má sumární vzorec. To, co tady vidíte, je sumární vzorec viru polioviru. Je to trochu složitější sumární vzorec, ale je to vzorec. C332652, H492388, N98245, O132196, trocha fosforu a malinko té síry a máte poliovirus. To vypadá jako takový legrační pohled na virus, ale ono to má své důsledky. Protože když je to chemikálie, tak se to dá uvařit. A můj dobrý přítel, profesor Eckhard Wimmer, shodou okolností vynikající lyžař, sjezdař a hrozně zábavný společník, profesor ve Stony Brooku na Státní univerzitě v New Yorku, to v roce 2003 udělal a se svými dvěma postdoky v laboratoři během 3 měsíců nasyntetizoval kompletní DNA polioviru. A udělal to přesně tak, jak jsem vyprávěl, tedy ten postup je načrtnut, tady znal sekvenci, je to RNA virus, takže si ji přeložil do DNA, to by tady většina z vás uměla, místo Uček píšete Tčka, místo Aček píšete Tčka, místo Gček píšete Cčka a tak dále. Necháte si uvařit tady z malých fragmentů těch 50 oligonukleotidů v různých laboratořích, tak, aby se to měli co nejdříve. Pomocí polymerázové řetězové reakce, to je metoda, kterou asi většina z vás už zná, nebo je budete dělat v praktiku, a je to úplně triviální metoda, na kterou nepotřebujete žádné velké přístroje. Stačí vám 2 lázně, 1 nebo 3 lázně, když chcete být opravdu dokonalý, o 3 různých teplotách a 1 laborantka, která vám bude zkumavku předávat z jedné lázně do druhé a bude potřeba velkou flašku rumu, protože ta práce je tak otravná, že by se z toho zbláznila, ale po 40 cyklech předávání z lázně do lázně si uděláte za pomocí jednoduchého enzymu, který stojí pár šupů a koupíte ho, je 50 různých dodavatelů, kteří vám dodají, uděláte patogenní virus. Nepotřebujete k tomu ani atomovou bombu, ani laboratoř, ani vědecký ústav. 2 kluci, 3 vodní lázně, 3 enzymy, 2 měsíce práce. Láhev rumu, správně. A máte DNA odpovídající tomu viru, kterou si pomocí dalšího komerčně dostupného enzymu přepíšete do RNA. Tu RNA transfekujete do jakýkoliv lidský buněk, v tomto případě to byly hela buňky, a ty buňky vám vyprodukují rekombinantní člověkem vytvořený 100% syntetický virus. To se stalo v roce 2003, Eckhard to opublikoval v časopisu Science a mimochodem způsobil úplně neuvěřitelnou veřejnou diskuzi, protože v roce 2003, jak si my starší pamatujeme, bylo těsně po roce 2001 a po velkém, což byl doba pádu dvojčat v New Yorku a těsně po teroristických výhruškách antraxe ve Spojených státech, které prakticky zastavily poštovní službu v celých Spojených státech. A těsně potom profesor na univerzitě napíše článek do vědeckého časopisu, jak se dá za 3 měsíce udělat patogenní virus.
Já jsem byl na konferenci o bezpečnosti virů a o možnostech zneužití virů v biowarfare, neboli pro vojenské účely. A byl tam poradce amerického prezidenta pro vědu, který říkal, že tenkrát zasedal výbor kongresu, který poprvé v dějinách Spojených států přemýšlel o tom, že zastaví ty rotačky a zastaví vydání časopisu Science. Nakonec ten první dovětek americké ústavy to převážil a ukázalo se, že to prostě dost dobře nemůžou udělat, takže ten časopis vyšel, ale byla z toho velká diskuze, která se opakovala před pár měsíci, to jste možná zaregistrovali, jedna čínská a jedna americká skupina objevila nebo našla způsob, jak z ptačího viru chřipky H1N1, který je u člověka skoro 100% smrtelný, ale naštěstí se na člověka nepřenáší ze člověka na člověka, můžete ho získat jedině tak, že vás poklove ten nakažený pták, tak z něho udělali variantu, která je podobně smrtící, ale přenáší se z člověka na člověka kapenkovou infekcí. A teď to chtěli publikovat a tenkrát jim to zarazili. Etická komise to nechala několik měsíců stát, aby to teda nebylo publikováno tak rychle a navrhli jim změny formulací, prostě místo názvu článku, jak udělat 100% smrtící virus za 3 týdny a užít si u toho spoustu srandy, tak ta formulace byla taková kryptičtější a zaschovanější, nicméně ten článek nakonec vyšel. A tady se dostáváme na jednu z otázek, které možná by vás potom, nebo mě by zajímalo, co si o nich myslíte v diskuzi, jestli chemik nebo biochemik může dělat všechno, co může, jestli smí dělat všechno, co může, kde jsou hranice toho, co můžeme, smíme, máme dělat, kde jsou hranice toho, co můžeme, smíme, máme publikovat. A je to docela zajímavá a nevyřešená otázka. Dobře, takže to jsou etické problémy a to je ta první pozice chemika ve vztahu k viru. A to sice chemik ten virus umí udělat dneska. To je zajímavá a nová věc, která tady před 10 lety nebyla, před 20. Když budeme mluvit o tom, co virus dělá, co chemik dělá proti viru, tak si musíme přiznat, že lékaři a biologové už toho v minulosti udělali dost. A především vymysleli očkování. Tady na té medaili je doktor Edward Jenner, který koncem 18. století v Anglii jako první zavedl očkování proti neštovicím. Udělal to způsobem, který by dneska byl naprosto nepřijatelný, protože on údajně v lékárně slyšel od nějaké slečny, že si pochvalovala, že dostala kravské neštovice a tím pádem už nedostane ty černý a nebude mít ty vošklivý dělíky, co tak člověka znetvořovali. On ho to napadlo, že to je teda zajímavý nápad, chvilku to zkoušel a potom vzal hnis z vemene infikované krávy a očkoval jím 8letého chlapce, který myslel James Phipps a nechal to pár týdnů působit a potom tomu klukovi infikoval černý neštovice, což je jaksi pokus velmi drsný a myslím, že by to etická komise fakultní nemocnice neschválila. Je třeba říct, že měl aspoň výčitky svědomí a několik nocí nespal, ale chlapec černé neštovice nedostal a takhle začala vlastně etapa očkování proti chorobám. Zajímavý důsledek, který z toho vyplynul, bylo, že o 200 let později byly neštovice z povrchu této planety eradikovány. Neštovice jako choroba se v přírodě nevyskytují. Oni mají tu mimořádnou vlastnost, že nemají žádného zvířecího přenašeče. Jsou schopni se množit jenom v lidských buňkách a přechází z člověka na člověka. Čili když očkujete celou lidskou populaci, tak jim zbavíte přirozeného prostředí, ve kterém se můžou množit. A ten virus dneska existuje jenom ve dvou přísně střežených laboratořích na světě a virus byl zcela eradikován. Poslední oběť neštovic, nebo ani ne oběť, on se vyléčil, byl kuchař Ali Mau Malin v Somálsku v roce 1977. Tohle je pravděpodobně největší úspěch světové vědy, aspoň jak já bych mohl jmenovat. Prostě jednu smrtící chorobu, která zabíjela stovky milionů lidí celou historii lidstva, tak jsme úplně zlikvidovali. Není. Vyřadili jsme. Hrál přitom hodně důležitou roli čeští epidemiologové. Tohle je Karel Raška, který byl svého času dokonce šéfem toho projektu Světové zdravotnické organizace, který vlastně koncepčně přišel s tím nápadem, jak to dělat a jak ty neštovice nakonec
eradikovat bolševiko po roce 68, zbavil všech funkcí a poslal do předčasného důchodu. A ten člověk vlevo je profesor Sejbin, který vymyslel jednu z velmi účinných očkovacích látek proti polioviru. Čili z toho, co jsem teď řekl, teď jsem si skoro dal vlastní gól, protože když máme takhle účinné očkovací látky a můžeme teda očkovat proti virům, tak čemu vlastně potřebujeme, aby jsme dělali virostatika nebo chemoterapii proti virům, když už máme. Ty důvody existují a jsou docela dobré. Proti řadě virových chorob žádnou účinnou vakcínu nemáme. Krásným a mimochodem velmi smutným příkladem HIV a mohli bychom dlouze mluvit o tom, proč tu vakcínu nemáme. 20 let se slibuje, že už bude příští rok a zdá se, že jsme teď mnohem dál k vývoji účinné vakcíny, než jsme byli nebo stejně daleko, jako jsme byli před těmi 20 lety. Další důvod je, že spousta těch virů velmi rychle mutuje. Takže vy tu vakcínu uděláte, je účinná, ale příští sezónu už vůbec nefunguje. Chřipka je zase klasický příklad tohohle problému. Choroby, které se nově objevují, samozřejmě vakcínu mít nemůžou, protože když o nich nevíme, o těch virech, tak proti nim nemůžeme udělat protilátky. V některých případech vývoj té vakcíny trvá mnoho let a nestačí reagovat na požadavek. A celá řada chorob, virových chorob nebo virem způsobených chorob, které by bylo dobře zvládat očkováním, tak způsobují imunosupresi. Čili imunitní odpověď toho organismu už je potlačena, takže vakcinace proti němu nemůže pomoci, protože ten imunitní systém je oslaben. Dokonce součástí projevů choroby, jako třeba HIV, AIDSu, u HIV pozitivních pacientů, je autoimunitní odpověď toho organismu. Takže se zdá, to nejsou úplně prokázaná data, ale podle některých výsledků se zdá, že přílišná imunitní odpověď proti tomu viru v počátečních stádiích infekce dokonce zhoršuje prognózu toho pacienta. Čili my můžeme vlastně tomu pacientovi ublížit tím, že ho budeme očkovat. Čili tohle to jsou všechno důvody, které stále chemiky vedou k tomu, že vyvíjejí protivirové léky. Není to jednoduchý. Klíčem toho, jak už jsem řekl, myslím dvakrát, je selektivita. My musíme najít lék, molekulu, látku, která bude blokovat specifickou virovou funkci a nevšimne se funkcí buněčných, nebude tedy toxická. Potom ještě musíme vyřešit všechny ostatní problémy, které máme vždycky při vývoji léků, protože léky nesmí být toxické, nesmí se rychle vylučovat, jejich metabolismem nesmí vznikat nějaké toxické meziprodukty a musí být dobře biodostupné. Čili ideální lék musí být ve vodě rozpustný, chemicky metabolicky stálý, snadno absorbovatelný, netoxický, nekarcinogenní, nealergenní, nemutagenní a neteratogenní. A nic takového neexistuje, samozřejmě to nejde. Vždycky aspoň něco z toho teda bude, vy musíte najít kompromis mezi tím, co je možné a co by bylo ideální. Zavádí se terapeutický index právě z tohoto důvodu, protože každá látka, dokonce i voda a chlorid sodný, jsou trochu toxické, takže se hledá poměr mezi minimální dávku, která je jedovatá pro tu buňku a dávkou, která je jedovatá pro ten patogen, v tomto případě virus, a měli byste se pohybovat aspoň na úrovni dvou řádů. Čili když zvýšíte dávku 100x, tak ještě stále byste neměli toho pacienta zabít. A to není úplně jednoduché udělat. Aby to chemik, když hledá achilovu patu viru, tak si musí vybrat v tom životním cyklu viru nějaké místo, ideálně enzym, který je pro replikaci toho viru rozhodující, a ten zablokovat. U většiny virů to jsou polymerázy nukleových kyselin. Všechny viry musí replikovat a potřebují polymerázy svých nukleových kyselin, čili to jsou úplně přirozené cíle terapeutického zásahu. Pak to jsou proteázy, integrázy a potom další enzymy, jako u viru chřipky, to jsou neuraminidázy. Jak to funguje? Tohle je normální DNA syntéza. To se dneska učí děti, myslím, v 6. třídě základní školy, takže jistě to i studenti tohoto elitního učiliště znají také. Je to normální dvoušroubovice DNA, kde DNA polymeráza syntetizuje jednotlivé páry bází a vy všichni dobře víte, jak a profesor Hobza to potvrdí, že za stabilitu DNA samozřejmě odpovídají především stacking interakce, ale i profesor Hobza připustí, že o specifitě té vazby rozhodují vodíkové vazby, které tam máte krásně zobrazeny, buď 3 vodíkové vazby mezi páry GC, anebo 2 vodíkové vazby mezi páry AT. Takhle to chodí normálně. Ta myšlenka
specifických inhibitorů virové polymerace je úplně jednoduchá. Dáme tam něco, co nemá třísčarou hydroxylovou skupinu na cukrovém zbytku a tím pádem ta polymerace nemůže probíhat dál. DNA polymeráza tu látku rozezná, jako by to byl nukleotid trifosfát, zabuduje ji do toho řetězce, ale ouha, dál to nejde, není tam ouha skupina, polymerace končí. Já to mám hrozně rád, já se dám ještě jednou. Je paráda. Jo, DNA polymeráza se splete, rozezná ten analog, jako by to byl nukleotid trifosfát, dá ho do té řetězce a tím končí. Protože dál už ta polymerace nemůže probíhat. Tohle to je princip vlastně nejstarších protivirových léků, acyklovirů a celé rodiny dalších léků, které na téhle úrovni, inhibují virové polymerázy. Jejich problém je, že většinou nejsou příliš selektivní, takže oni neinhibují jenom ty virové polymerázy, ale všechny ostatní polymerázy taky, čili jsou toxické i pro normální virem nenakaženou buňku. Příběh toho, jak se teda ty léky hledají a jaké jsou cíle zásahu u virů, se asi nejlépe vypráví na viru HIV, protože proti HIV máme víc virostatik, než proti všem ostatním virům dohromady. Což je trochu nespravedlivý. A není to taky úplně rozumný, protože celá řada virových chorob je závažnějších, než je virus HIV. Ale kombinací řady efektů. Za prvé, byl to nový virus, byl to virus, který se šířil dramaticky po Spojených státech, což je země nejsilnější, ekonomicky nejsilnější země západu, která současně dává do svého zdravotnictví vlastně nejvíc peněz zdaleka ze všech rozvojových států na světě. Je tam největší farmaceutický průmysl. Současně se podařilo získat velkou podporu veřejnosti pro hledání léků proti HIV. Takže dneska máme, myslím, 26 různých léků proti HIV, což je skutečně víc než proti všem ostatním virům dohromady. A pojďme se podívat, jak to funguje u toho viru. Já myslím, že podobné obrázky vám ukazoval minulý týden pan kolega Havlas, takže já to rychle přeskočím. Tohle to je prosím virus. Virus HIV, elektromikroskopický snímek, společně ho objevila laboratoř Boba Gala na NIH ve Spojených státech a Jean-Luc Montagnera na Pasteurově institutu ve Francii a mnoho let se soudili o prioritu toho objevu. Nakonec to skončilo smírnou dohodou, kde se dohodli, že objev je společný. Tam šlo hlavně o to, že kdo objevil virus, tak má taky patentová práva na protilátky. A kdo má patentová práva na protilátky, tak si může patentovat diagnostiku proti tomu viru. Což, jak si asi představíte, je obrovský biznis, který stojí miliardy dolarů. Tenkrát to rozhodnutí, které společně podepsali prezidenti Spojených států a Francie, bylo takové, že vznikne společný fond, kam půjdou ty platby za ty patenty, který bude financovat výzkum HIV. Nutno říci, že vědecká komunita tohle úplně nepřijala. Je to trochu vidět na tom, že Nobelovu cenu za objev viru HIV ta americká laborka nedostala, dostali to jenom ty Francouzi, dostal to Luc Montagnier a jeho spolupracovnice Barry Sinusi. Takže tohle je virus HIV, dobře známý. A je to opravdu závažná choroba. Tohle to jsou, myslím, poslední čísla. Na téhle planetě žije asi 33 milionů lidí s HIV. Možná znáte čísla jiná, před pár lety se odhadovalo trochu víc. Teď jsou ty odhady přesnější a naštěstí trochu nižší. To je trochu politická věc. V prvních letech řada států na světě se snažila předstírat, že žádné HIV nemá. Čína ještě před třemi lety naprosto popírala jakékoliv HIV případy na celém čínském území. Dneska připouští, že mají přes milion HIV pozitivních pacientů. Později zase jiné země začaly to spíš nafukovat, aby získali větší zahraniční pomoc. Takže ta čísla jsou teda hodně ovlivněná těmito faktory. Dá se říct, že máme asi 33 milionů HIV pozitivních na téhle planetě. Každý rok jich přibývá asi 2,5 nebo 2,7 milionů a těsně po 2 miliony každým rokem umírá. Čili je to nesmírně závažný zdravotnický problém, zejména v subsaharské Africe, kde máme přes 20 milionů HIV pozitivních a dneska už je v jeho východní Asii a ve východní Evropě. Naše země je docela výjimka, myslím, že jsme si před časem říkali, proč by tomu to mohlo být. Ještě se k tomu můžeme vrátit v diskuzi. Česká věda se tady nemá za co stydět.
jedním z objevitelů retrovirologie je náš kolega z učené společnosti Jan Svoboda. Hodně zajímavé výzkumy tam udělal další náš kolega Jan Závada a o výsledcích Antonína Holého jste slyšeli minule dost a dost. Čili tady bych jenom chtěl velmi, velmi rychle, hodně rychle, ukázat tu cestu, jakou chemik postupuje, když hledá specifický protivirový lék. První, co musí udělat, je poznat úplně do detailů molekulární biologii životního cyklu toho patogenu, v tomhle případě viru HIV. Tady je to tak, že vznikne virus, který se připojí, tohleto je teda virus, a tady je ta nějaká hostitelská buňka, kterou napadá. Na jejím povrchu jsou bílkoviny, specifické receptory. Virus potřebuje hned dva, virus HIV, CD4 receptor, a potom ještě jeden receptor, který je takzvaný koreceptor, buď CXCR4 nebo CCR5. Oba dva potřebuje, aby splynul s plazmatickou membránu a dostal se dovnitř do buňky, a tady nastává první strašně zajímavý proces, a to sice reverzní transkripce. Ten virus je RNA virus, jeho genetická informace je RNA, a on se enzymem, který si sám sebou nese, přepíše do DNA. A tady nově vzniklá DNA spolu s dalšími proteiny prochází přes jadernou membránu, což samo o sobě je složitý proces, a dostává se do chromozomu, kde dalším enzymem, který si celou tu dobu nese sebou, pomocí virové integrázy, rozštípne chromozomální DNA a vloží se do chromozomu napadené buňky. A tam se tváří, jako by se nechomililo. Tam prostě zůstává a nedělá nic. Po nějaké době, a nevíme kdy, a nevíme proč, a nevíme přesně jak, se ty virové geny aktivují. Přepisují se do RNA, ta odchází ven z jádra, a RNA normálně na ribozomech nechává syntetizovat virové proteiny, které se akumulují na plazmatické membráně, vytvářejí nové virové částice, a tady dostává další velmi důležitý děj, a to sice proteolytická maturace, sestřih těch dlouhých virových proteinů do malých, krátkých funkčních proteinů, které vytváří novou virovou částici, která už je teď infekční. Takže máme tady nejméně 3 nebo 4 klíčové děje. Navázání na receptory na povrchu buňky, přepis reverzní transkriptáce z RNA do DNA, integrace do hostitelského genomu a minimálně teda ten proteinový sestřih na závěr. Když jsem řekl, putují na plazmatickou membránu, jo, putují na plazmatickou membránu, 4 slova, to se taky jako řekne, zkuste si to, putují na plazmatickou membránu, dobrý, ne? 43 proteinů buněčných je zapotřebí na tady ten jednoduchý děj. Všechny byly osekvenovány, je známa jejich 3D struktura, jsou známy jejich komplexy s jednotlivými virovými komponentami. To je celá učebnice, se dá napsat o tom, jak putují na plazmatickou membránu, a je to do detailu známo. Kdyby to nebylo do detailu známo, tak nemůžeme ten proces zablokovat, protože bychom nevěděli, jak a co. Čili tohle je způsob, jak vlastně chemik ještě nehledá látky proti tomu viru, a než musí do hloubky pochopit, jak ten virus funguje. Tady bych zdůraznil, že na tohle je zapotřebí základní výzkum. Tohle všechno jsou objevy, studie, práce, které dělají lidé, kteří nehledají lék proti AIDS, ale dělají úplně základní biologii, základní biochemii, základní chemii těch procesů, které v budoucnu někomu umožní ten lék najít. Tohle to naši politici a novináři úplně přesně nechápou. Dobře, máme tady několik klíčových dějů, můžeme říct achilových pat toho viru, na které můžeme zaútočit, a můžu vám říct, na všechny už chemici zaútočili. Tady to je hodně nepřehledný slide, já ho nebudu popisovat do detailu, jenom chci ukázat, do jakých molekulárních podrobností známe ty jednotlivé etapy životního cyklu toho viru a jakým způsobem proti ním útočíme. Tohle je to napojení toho viru na povrchové membrány. Tady to je teda membrána té hostitelské buňky, a tady to je membrána viru. Tady z něho koukají dva proteiny, jeden se jmenuje GP41, druhý se jmenuje GP120. My samozřejmě známe 3D struktury všech těch proteinů, byly skrystalizovány, máme NMR struktury, máme v komplexu s různými inhibitory. A my víme dokonce, jak vypadá komplex toho proteinu, toho virového proteinu GP120 s tím receptorem. A tím pádem můžeme někdy za pomocí teoretických chemiků, navrhnout malé molekuly, které tady tu interakci budou blokovat. A takové látky existují, jich dokonce celá řada. Můžeme například vzít, to je úplně jednoduché, to se udělalo hned v 90. letech, to by vás napadlo, kdyby se nad tím zamysleli, vemete ten receptor CD4, připraví toho jako rekombinantní a stříkne ho do krve toho pacienta. Budete doufat, že ten receptor bude
kompetovat s tím přirozeným receptorem na povrchu buněk, vyváže tu virovou bílkovinu a virus se nebude vázat na buňky. Funguje to. Akorát, že to je drahý a špatně učený prostředek, ale funguje to. Pak se nacházejí malé molekuly, které brání tady té interakci, potom se nacházejí malé molekuly, které brání interakci tohodle proteinu s tou plazmatickou membránou a potom se hledají malé molekuly, které brání interakci toho koreceptoru, toho CXCI4, s tím virovým proteinem GP120. Čili máme tři různé způsoby, jak útočit na interakci virových proteinů s plazmatickou membránou. To jsou inhibitory vstupu. Další krok, když si vzpomenete, jak jsme si to popisovali, byla integrace provirové DNA, teď už přepsané do DNA, do chromozomu. Čili byl tam enzym, jak jsme si řekli, který si nese ten virus. Zase molekulární nůžky, které rozštěpí chromozomální DNA a vloží do ní virovou DNA a celé to zaligují, vytvoří fosfodiesterovou vazbu. Známe strukturu té virové integrázy, teda ne z HIV, to se za těch 30 let nikomu nepovedlo. To asi zůstává na vás, jestli chcete někdy zkusit, ale znám celou řadu lidí, kteří na tom strávili život a propadli alkoholu a odešli do nějakého vést restaurace a stali se jeden se stal profesionálním trenérem golfu například, jo, protože to je mnohem méně frustrující záležitost. Nikdo nikdy neskrystaloval integrázu z viru HIV, ale krystalovala se příbuzná integráza z jiného viru, která je nakonec hodně homologní. A na základě její struktury se podařilo navrhnout několik molekul, které se vážou do aktivního místa té integrázy a brání integraci toho proviru. A tyhle ty látky vypadají velmi účinně a možná to jsou látky, které v budoucnu mohou nahradit inhibitory profesora Holého. No a potom tady máme inhibitory reverzní transkriptázy, o kterých jste slyšeli v minulé přednášce téhle série. Do této skupiny patří taky látky profesora Holého. Reverzní transkriptáza je krásný protein, jeho strukturu známe přes 20 let. On vypadá trochu jako ruka, takhle si můžete představit ruku. A ty váže na sebe samozřejmě RNA a DNA primer a polymeruje tu DNA. A ty nukleozidy, to je látka profesora Holého tenofovir, to je vlastně analog nukleotid trifosfátu, který nemá tu cukernou část, má tady jenom fosfát. Fosfonát, je fosforilovaný buněčními kinázami a jak jsme si před chvilkou ukazovali, ta DNA polymeráza, hlupák, si myslí, že to je nukleotid trifosfát, rozezná ho, zařadí ho do řetězce a tím to končí. Tady ještě jednou teda je ten lék, který na tomto principu byl vytvořen. Jak jste slyšeli minule, zachraňuje životy milionům lidí bez přehánění a vede taky k obrovským ekonomickým ziskům. Loni to bylo, myslím, 6 miliard dolarů obrat firmy Gilead, čehož asi 4 miliardy byl zisk, čili úplně neuvěřitelná čísla. Vedle těch inhibitorů reverzní transkriptázy, o kterých jsem mluvil, těch nukleotidových, které připomínají nukleotid trifosfát a jsou to vlastně chain terminátory, neboli uzavírači rostoucího řetězce. Existují zajímavější nenukleozidové, které se vážou úplně jinam. Byly objeveny náhodou. A alosterickou změnou struktury té polymerázy způsobují, že ta polymeráza už přestává fungovat a nepolymeruje tu DNA. Čili to je takový skoro bych řekl chemičtější, rafinovanější přístup. Také proti němu mnohem hůře vzniká rezistence. Fungují velmi dobře a jejich na trhu, tady jsou ty čtyři nejpoužívanější, ale vyvíjí se jich pořád víc a víc. A další krok v životním cyklu toho viru, měli jsme tady integrázu, mluvili jsme o vstupu viru do buňky, teď jsme jenom tak rychle proběhli reverzní transkriptázu a další krok je virová proteáza. Co to je virová proteáza? Jsme si myslím říkali někdy loni. Tam dochází k hrozně zajímavému ději, kdy virové proteiny, které vidíte tady, vytvářejí na povrchu té buňky takové kulovité částice, tohle už vypadá jako virus, ale není to infekční. Dokud se tady ty dlouhé polyproteiny neroštěpí na virové vlastní strukturní proteiny, které vytvoří takovouhle kapsidu, takže tady máme změnu od tohohle kulovitého viru, který není infekční, do tohohle viru s kapsidou, který je infekční. A tento přenos je způsobený jedním jediným enzymem,
virovou proteázou, kterou když zainhibujete, tak máte lék proti AIDS. Tohle to je ta proteáza, je to nejmenší proteáza známá lidstvu, 99 aminokyselin, krásný obrázek, hodně často ji vidíte jako ilustraci, když je nějaká knížka o molekulárním designu nebo o racionálním designu léku, protože příběh inhibitorů HIV proteázy je asi nejúspěšnější příklad racionálního in vitro designu léku vůbec. Já ho tady nebudu popisovat, protože už jsem ho tady popisoval před nějakým časem, čili to přeskočím. Jenom chci říci, že zase tam byla zapotřebí strašná spousta úplně základního molekulárně biologického, biochemického a chemického výzkumu. My jsme museli pochopit, jak ta proteáza pozná, že z toho dlouhého polyproteinu, který má 1800 aminokyselin, má 8 míst, kde má štěpit. A musí štěpit přesně na těch 8 místech. Když rozštěpí jedno místo navíc, virus nebude infekční. Když některé místo nerozštěpí, virus nebude infekční. Nebo dokonce, když těch 8 míst rozštěpí ve špatném pořadí, tak ten virus nebude infekční. Čili specifita toho enzymu je skoro neuvěřitelná a my jsme léta přemýšleli o tom a bádali na tom, jak to ta proteáza pozná, že má štěpy právě na tomhle místě. Tomu se říká molecule recognition, rozeznávání molekulární, a je to klíček k racionálnímu návrhu inhibitoru. To totiž, co vy děláte, když navrhujete ten inhibitor, tak vlastně vezmete peptidovou vazbu, nebo ten peptid, který rozeznává ta vaše proteáza, a nahradíte ho něčím, co vypadá hodně podobně, ale je to něco jiného. Říká se tomu peptidomimetikum nebo pseudopeptid. A v podstatě chemicky to je nehydrolyzovatelná vazba, která připomíná peptidovou amidickou vazbu, kterou vidíte tady. Peptidomimetikum. Vypadá to podobně, ale chová se jinak, je stabilní a nejde ho rozštěpit hydrolyticky. Ještě jednou, vypadá podobně, chová se jinak. Asi takhle. A těch přístupů je celá řada, nebudu tady obtěžovat chemii, dají se asi neúspěšnějšími mimetiky těch peptidové vazby jsou hydroxyetylénové inhibitory, které opravdu vypadají hodně podobně. A to, co je vlastně úplně podstatné, je, že vy musíte zajistit, aby vaše látka měla úplně stejné, nebo dokonce ještě lepší interakce v aktivním místě toho enzymu, jako měl ten přirozený substrát. A vy dokonce můžete úplně odejít od nějaké pseudopeptidové vazby a navrhnout úplně nepeptidovou látku. Tohle už peptid nepřipomíná ani z dálky. Ale pořád to zajišťuje ty klíčové interakce, vodíkové vazby, iontové interakce, van der Waalsovské interakce, které jsou ty klíčové v aktivním místě toho enzymu. Pak, aby se vlastně tam vázala ta látka, ale přitom nebyla hydrolyzovatelná, byla tady inhibitorem. Co jsem to provedl? Tenhle ten princip se osvědčil a teď máme 9 různých velmi účinných inhibitorů HIV proteázy. O pokroku v léčení HIV svědčí to, že takhle, tohle to není vymyšlený, tohle je opravdu fotografie takového toho vošklivého. Pamatujete si z nemocnice, jak to nosí takový ty vošklivý platíčka s těma lékama, umělohmotný, tak takovýhle platíčka nosili každý den pacientům, HIV pozitivním pacientům v fakultní nemocnici na Bulovce, kteří tam byli v dispenzáři kvůli HIV. Brali celou řadu virostatik, vedle toho brali interferon, protože obvykle měli ještě hepatitidu C, brali léky proti různým zánětlivým chorobám, proti kandidózám, kterým často chyběly antiparazitika, prostě obrovská spousta léků současně, které měly všechny své vedlejší účinky, takže ty pacienti se cítili subjektivně velmi špatně, velmi depresivní a vedlo to k tomu, že odmítali léčbu, odcházeli a vyvíjela se velmi rychle rezistence. Dneska, to je obrázek, který nám určitě Zdeněk Havlas ukazoval minule, dneska to vypadá takhle. Díky kombinaci léčiv, velmi účinných inhibitorů, reverzní transkriptázy, proteázy a integrázy, těch, které jsme si ukazovali před pár minutama, vlastně tady ten režim té spousty léků převádíme na jednu pilku denně. Což je jednak nesmírně účinné, za druhé to je pohodlí pro toho pacienta, ale za třetí to vede k tomu, že ten pacient to opravdu bere, ty léky. A tím pádem se u něj nevyvíjí rezistence, protože jinak rezistence je, jak se ještě snažíme říct, klíčový problém u léčení HIV. Je to success story. Povedlo se to. Ty chemici zatím vítězí nad virem a dá se to dokumentovat na řadě obrázků. Tohle je jeden z nich. Tohle je graf, který ukazuje příčiny smrti u dospělých Američanů mezi 25 a 44 lety věku.
To je docela hezký graf, kde vidíte, že v roce 87 nejčastější příčinou smrti u této věkové skupiny Američanů byl unintentional injury, což je v podstatě autohavárie. Prostě náhodné zranění, neúmyslné zranění. Potom nádorová onemocnění, tady někde jsou sebevraždy a vraždy. U Američanů trochu vedou vraždy nad sebevraždami, u nás je to naopak. A AIDS tou dobou nebyl důležitou příčinou smrti mladých Američanů. V roce 95-6, kdy vrchol epidemie HIV, to byla vůbec nejšťastnější příčina smrti u mladých Američanů. A v roce 96, kdy byla zavedena kombinovaná léčba HIV, to, čemu se říká Highly Active Antiretroviral Therapy, HAART, HART, takhle proč se padla mortalita? V roce 2004 byla tady, a novější data nemám, ale jsou tady někde. Prostě ta úmrtnost stále klesá. Což je velmi dobrá zpráva. Špatná zpráva je, že to spojí spoustu peněz. Tohle jsou odhady roční léčby jednotlivými, jenom jedním typem těch virostatek, což jsou proteázové inhibitory. Ta kombinovaná léčiva jsou vlastně výjdou levněji, ale nakonec jsou dražší než každá jednotlivé léčivo této skupiny. Hovoříme o tisících dolarů ročně jenom v cenách léků, ale to není to zdaleka všechno. Že? Máte cenu lékařských zákroků, musíte ty pacienty testovat neustále, musí být pod kontrolou, musíte jim sekvenovat jejich virus, abyste hledali změny, ke kterým u nich dochází a tak dále. Je to nesmírně drahý způsob léčby. Proč jsou tak drahá? U všech všudy, pro Pětran do Čepice. Myslím, že o tom byla minulá přednáška profesora doktora Havlase. Vysvětlím vám, že vývoj nového léku stojí, dneska se říká, až k miliardě dolarů. Jedním z důvodů, o kterých nevím, jestli mluvil on, je také snaha o naprostou bezpečnost. Řekl bych, až přehnané požadavky různých regulačních orgánů na to, aby nový lék byl naprosto bezpečný a neměl žádné vedlejší následky. A i když náhodou způsobí nějakou chorobu, tak zejména ve Spojených státech je národním sportem žalovat ty farmaceutické firmy a dostává z nich 100 milionové náhrady, což svým způsobem likviduje celý obor a možná, že vás překvapí, že počet nových léků každým rokem klesá, protože je stále obtížnější ty nové léky vyvinout. Může to být kontraproduktivní. Snaha omezit rizika úplně na nulu může vést poškození pacientů, protože nebudou vznikat nové léky. Ty soudní spory a ta obrovská, podle mě přehnaná miliardová odškodnění likvidují celý obor a můžou způsobit velký průšvih. Musíme si uvědomit, že některá rizika k životu prostě patří. Ta známá definice života, že je to sexuálně přenosná smrtelná choroba, stále platí a nakonec toho nikdo neutečeme. Ale já musím připustit, že nejsem úplně nezaujatý, takže tady to je takový disclaimer. Tak. Proti těm lékům vzniká rezistence, ale to už je tam zkrátím. A nebojte se, budeme brzo končit. Klid, poslední 8 minut. U toho viru se děje zajímavá věc, on nesmírně rychle replikuje. Takže v jednom pacientovi vzniká 10 na 12, nebo 10 na 10 nových virových částic denně. Reverzní transkriptáza je chybová, dělá chyby asi jednu, každou 10 000 bázi zanoří chybně. Čili, když si vydělíte 10 na 10, 10 na 6, 10 na 4, tak máte 10 na 6 mutantních virových částic v jednom pacientovi každý den. Čili to je obrovský půl vlastně mutovaných částic, níž se úplně běžnou darwinistickou selekcí vyselektuje u ty částice, které jsou tak mutované, že dávají selekční výhodu tomu viru v přítomnosti virostatika. Jinými slovy, rezistentní kmeny vznikají během týdnů pacientovi ohromnou rychlostí. Tu proteázu už jsem vám ukazoval. Tohle je další obrázek, který ukazuje, kde všude může mutovat za vzniku rezistence. A když se vás zeptám kde, tak velmi jednoduchá odpověď je prakticky všude. Má 99 aminokyselin, z nich přes 50 může mutovat za vzniku rezistence. To je něco, to je plasticita, která zaprvé je strašně zajímavá, teda z enzymologického hlediska, že vlastně my jsme našli u jednoho pacienta 22 různých mutací,
v jedné sekvenci, čili každá čtvrtá aminokyselina byla mutovaná, to už je vlastně jiný protein. A pořád je schopná velmi specificky štěpit těch 9 štěpů na tom dlouhém polyproteinu a ten virus je pořád funkční. Takovouhle plasticitu enzymu jsme nečekali a pro nás je šokující a je hrozně zajímavá. Současně to je ovšem velký problém při návrhu inhibitoru. Protože vy musíte navrhnout látku, která zablokuje všechny tady rezistentní mutanty a všechny jejich kombinace. Možná by vás mohlo zajímat, jak to vypadá v České republice. Máme kumulovaná data od vzniku infekce asi 2200 pacientů k 31. lednu tohoto roku. Z nich 400, něco málo přes 400, opravdu se dostalo do stádia AIDS a 270 jich zemřelo. To jsou velmi nízká čísla. Jako jsme velmi šťastní, máme velkou kliku, AIDS se tady nikdy nerozšířil nad rámec a možná by bylo zajímavé si popovídat potom diskuzi, proč tomu tak je. Takhle to vypadá, co se krajů týče, samozřejmě jako obvykle Pražáci vedou. Velká většina těch HIV případů je v Praze. Vás může potěšit, že tady v Olomouckém kraji je to velmi malé číslo, ale nebuďte přehnaně sebejistí, přátelé. A jistě máte stejnou radost jako já, že na Vysočině je to vůbec nejméně, takže pan prezident ve své chatě je úplně v bezpečí. Všechno, co jsem vyprávil, už existuje, jsou léky, dej se koupit, dávají se pacientům. Úplně na závěr té přednášky bych chtěl ukázat, že chemik ještě taky hledá nové způsoby, které se zatím nepoužívaly, jak virovou replikaci zastavit. Jedno z nich je takový ambiciózní projekt, na kterém pracuje několik laboratoří na světě a my taky, jak vůbec zabránit vzniku toho virionu, té virové částice. Jsem říkal, tady funguje ta proteáza, tady to zablokujete enzym, tak nevznikne infekční virová částice. Inhibice enzymů se dělá už 100 let a je přirozená, pochopitelná, každýho chemika napadne, jak by se tomu dalo udělat a umíme to. Zabránit vzniku tady té kulovité virové částice znamená nějakým způsobem zablokovat protein-proteinové interakce. Abyste mohli zablokovat, tak nejdřív musíte pochopit. Zase máme přesné 3D strukturní analýzy jednotlivých proteinů z toho viru. Říkal jsem, že virus konec konců krystaluje a je to chemická sloučenina. Čili my víme, jaké proteiny takhle dělají takové nádherné supramolekulární struktury vlastně. A vypadá to krásně, vidíte to dokonce pod elektronovým mikroskopem, ale zatím vším se samozřejmě skrývají van der Waalsovské interakce velmi konkrétních alfa helixů, beta šítů a velmi konkrétních aminokyselných zbytků jednotlivých proteinů. A protože to je chemie, tak se to dá zainhibovat. Čili dají se najít nízkomolekulární látky. Co se stalo? Dají se najít nízkomolekulární látky. Cítím se mnohem líp teď, teda musím říct. Chudák Madonna. Slyšíte mě takhle? Jdete do mikrofonu? Dají se najít nízkomolekulární látky, které tady tu interakci blokují. A děláme to takovým zajímavým způsobem, jak tady nemám čas, ale děláme to v podstatě kombinatoriálně, že zkoušíme 10 000 sloučenin a máme rychlou esej na to, jestli vzniká nebo nevzniká ta virová částice. A opravdu jsme našli látky, které se vážou na ten protein z toho viru HIV. V tomhle případě to je peptid, který, když se naváže na tady ten kapsidový protein, který vytváří ty hexamery, které jsem ukázal před chvilkou, a vytváří tu virovou částici, tak to vede úplně k maličké změně té struktury. Vidíte, že ten posun je velmi malý. Ale tady ten malý posun té struktury úplně stačí, že ty kapsidy už nevytváří ty hexamery, vytváří jenom dimery. A tím pádem, když nevznikne hexamer, tak nevznikne ta celá virová částice a prostě nedojde ke vzniku toho virionu. Jinými slovy, vy vůbec zastavíte ještě předtím, než by chudák mohl maturovat, tak vy zastavíte vůbec vznik toho virionu. A máte tady protivirovou látku, která je upstream toho procesu, což je vždycky výhodnější. Na rozdíl od našich kolegů v Brně nemáme tedy průlom v léčbě HIV, rozhodně bych si nedovolil tohleto říct, ale máme látky, které jsou velmi účinné v tkáňových kulturách, máme mezinárodní patent a zkoušíme přemluvit nějakou velkou farmakologickou firmu, aby na tom dál pracovala, protože máme látky, které se opravdu velmi dobře vážou na kapsidové proteiny,
mají nanomolární aktivitu ve tkáňových kulturách a vypadá to jako docela zajímavý nový přístup k potenciálnímu, skoro se bojím říct to slovo, léčení HIV. A úplně poslední, možná pět teda, dáte mi ještě pět minut. Úplně poslední zpráva je, halo? Jo. Úplně poslední zpráva je, že my jsme si řekli, že chemik může virus nasyntetizovat. Posledních asi 40 minut jsem mluvil o tom, že chemik může hledat protivirové látky a s určitým úspěchem se nám to dokonce daří. Ale my taky můžeme ten virus využít. A použít ho jako to, čemu se dneska hodně populárně říká. Funguje. Ono se o něm mluví o nanočásticích a spousta lidí, a některý z nich jsou v tomhle sále dokonce, na různých druzích nanočástic pracují velmi úspěšně. Virus je vlastně nanočástice a má celou řadu velmi unikátních vlastností. Sama se vám složí z proteinu, dá se krásně udělat in vitro, ve stovkách miligramů úplně jednoduše. Má velmi definovanou velikost, je dutá, takže se dá do ní něco vložit specificky. A je to konec konců chemická látka, takže se dá chemicky modifikovat a dá se použít pro něco, čemu se v Brně i jinde říká targeted drug delivery, čili aktivní přenos látek do nádoru nebo někam jinam. Dají se, protože jsou duté, dají se naplnit nejenom cytostatikem, ale třeba nějakou fluorescenční látkou kvůli detekci, radioaktivně značenou látkou, nebo cytotoxinem, ale nebo DNA. Dá se DNA vakcinovat a hodně se na tom pracuje. Mají i své problémy, tady ty viry nebo virus-like particles, jak se tomu říká, mohou být a často bývají imunogenní a to je třeba ošetřit a jsou na to triky a není to úplně triviální. Jinými slovy, mohou vzbuzovat protilátkovou odpověď u pacienta a při opakovaném podání způsobit anafylaktický šok a pacienta zabít. A často mají takovou vlastnost, že se nespecificky vážou na různé povrchy nebo sami na sebe a agregují, takže to je nevýhoda. Nicméně, vypadá to docela pěkně. Tohle je obrázek, kde vidíte buňku. Když to 10x zvětšíte, tak na povrchu té buňky vidíte virovou částici. Tady jsou hned tři. Když to zvětšíte ještě 10x, tak je to takhle. To je část membrány a to jsou tři virus-like particles. A v dalším 10x zvětšení už vidíte detail našeho přístupu. Tohle je virová částice, kterou umíme dělat v tomhle případě z poliomaviru. To není virus HIV. A tohleto je nádorový antigen, který nese anglické názvy Prostate Specific Membrane Antigen a zítra o ně budu hovořit v Brně teda. A tohleto je bílkovina, která se vytvoří velmi specificky na nádorových buňkách prostaty. A je to taková vlastně adresa, která odlišuje ty nádorové buňky prostaty od jiných buněk prostaty. A náš přístup, na kterém teď hodně pracujeme, je, že bychom využili ty virové částice, zabali do nich nebo na ně nebo kolem nich velmi účinné, velmi jedovaté cytostatikum, které by normálně zabíjelo všechny buňky. A dopravíme specificky do těch nádorových buněk, které specificky exprimují nádorový antigen, proti kterému máme protilátky a inhibitory. Chemicky to vypadá tak, že můj vážený kolega Petr Ziegler, který strávil několik let u MG Fina na Scripps Research Institute v Kalifornii, se naučil chemicky modifikovat ty virové částice. Oni mají tady ty polymaviry mají typickou strukturu v tom, že tam mají takové lupy, kde na konci jsou lizinové zbytky krásně uspořádané, jako kdyby nám to pán Bůh udělal speciálně pro nás. Ty liziny se dají krásně specificky modifikovat aldehydovými skupinami a my na ně pověsíme takovéhle ramínko, které ukončíme specifickým inhibitorem toho nádorového antigenu, což je shodou okolností metalopeptidáza. My máme inhibitory tohoto enzymu. Čili my ten virus modifikujeme tak, že na jedné straně z něho se naváže na lizín tady někde, na druhé konci z toho kouká inhibitor na enzymu, který je specificky exprimován jen na nádorových buňkách. A cíl, ke kterému chceme dojít, tak by měl vypadat takhle. Zatím nám to funguje velmi dobře, ale zatím ne s viriony, ale s jiným nosičem, s polymery, které připravuje doktor Karel Urbrich na Makromolekulárním ústavu Akademie věd v Praze na Petřinách. To jsou dlouhé polymery, se kterými děláme úplně to tady, co děláme s těmi virovými částicemi. Připojíme tam
inhibitory, specifické inhibitory nádorového antigenu na jeden konec a na druhý konec dáváme cytostatikum a fluorescenční značku, abychom mohli dělat takhle pěkné obrázky. A pak vezmeme nádorové buňky, které jsou, které neexprimují ten nádorový antigen. My ho umíme vypnout a zapnout takovým elegantním molekulárně biologickým trikem. A potom máme kontrolu polymer, který má na sobě všechno, ale nemá ten inhibitor. A když se nám sejdou buňky, které mají ten nádorový antigen, a polymer, který má inhibitor, a který dopadne takhle. Ten polymer se specificky naváže na té nádorové buňky, a protože to je nádorový antigen, tak nemá ještě tu vlastnost, že internalizuje. Čili po navázání toho polymeru a v budoucnu doufáme i té virové částice, se dostává celá ta nálož do endozomu a posledně do lysozomu, čili dovnitř buňky, kde se v kyselém pH z toho polymeru uvolňuje cytostatikum, které je tam nějakou hydrazonovou vazbou připojeno, která je kyselé labilní, odštěpí se a tu nádorovou buňku může specificky zabít. Tak, nemáme to jenom na papíře, máme to zatím v tkáňových kulturách, ale samozřejmě je to hrozně daleko k nějakému praktickému použití. Nicméně, jako třetí příklad toho, co chemik může dělat s virem, nejen ho syntetizovat, nejen ho inhibovat, ale i ho využít, protože virus konec konců je úplně dokonalá, těmi miliony let vyselektovaná nanočástice, která jenom čeká na to, až ji použijeme. Takže teď už úplně opravdu závěr. Mám tady hned dva optimistické slajdy. Jednak máme spoustu důvodů k optimismu, co se týče HIV a AIDS. Máme k dispozici víc léků proti AIDS, než proti všem ostatním virovým chorobám dohromady, jak jsem řekl. Poslední čísla Světové zdravotnické organizace vypadají velmi dobře. Počet nových případů HIV pozitivity poprvé v dějinách klesá. Situace se zlepšuje díky obrovským investicím různých charitativních institucí a darům americké vlády, ale třeba jako darům farmaceutických firm. Já nevím, jestli Zdeněk Havlas mluvil o tom, že firma Gilead má speciální program pro rozvojový svět, kde dává ty léky v podstatě za hubičku. Čili i v těch subsaharské Africe ve většině států se situace zlepšuje. Máme problém s virovou rezistencí, ale víme, jak vzniká a zatím s ní umíme účinně bojovat. A s AIDS se tak pomalu stává sice pořád ještě nevyléčitelná, ale už léčitelná, sice pořád těžká, ale už nesmrtelná choroba. Už je to taková vlastně jako těžká cukrovka, jak říká kolega Machala z fakultní nemocnice na Bulovce, žijete další 30 let a v 65 umřete na něco jiného. Což není úplně nejhorší predikce. A když mluvíme obecně o virech a chemiku v 21. století, tak jestli si můžu dovolit něco, ono se předpovídá špatně, zejména, když se jedná o budoucnost, jak známo, ale jestli si můžu dovolit něco předpovědět, tak epidemie HIV bude kolem ještě dlouho a nebude úplně eradikována. Vakcínu se pravděpodobně nepodaří v nejbližší době zavést, čili případy stále budou, ale zdá se, že už nejsme v té logaritmické fázi nárůstu choroby. Určitě se objeví vinou nebo zásluhou globalizace nové viry, podobně jako se objevila Ebola a Marburg a priony v průběhu minulých 10 let. Většina virologů čeká s jistotou velkou chřipkovou pandemii. Zatím k ní nedošlo, ale to neznamená, že k ní nedojde a ta pravděpodobnost je opravdu vysoká. A věc, o které jsme nemluvili, ale která je velmi reálná, protože chemik ty viry umí nasyntetizovat, tak se může stát, že i bad guys si toho chemika zaplatí a ten virus si nechají připravit a vir v rukou vojáků nebo teroristů se mohou stát smrtící zbraní. To, co jsem chtěl ukázat, je, že chemik nejenom nachází a dokáže najít nové protivirové látky, ale také umí ty viry dělat. A také se začíná učit, jak je využívat dokonce v terapii. A zatím, než teda budou mít všechny viry, budeme mít plně pod kontrolou, tak je třeba se chránit. Tohle to je přítel Machala ve fakultě nemocnice na Bulovce ve speciální P4 laboratoři, která tam je pro případné případy eboli nebo SARS, kdyby se objevily v České republice. Vy se chraňte pro Boha taky proti virovým chorobám, jak jenom můžete. Já bych vám chtěl poděkovat za pozornost, taky bych chtěl poděkovat, já jsem ukázal jenom málo výsledků z naší laboratoře, ale ty, co jsem ukazoval, tak jsou všechny zásluhou těchto mimořádně talentovaných
PhD studentů a postdoků, které vidí tady na obrázku na staveništi našeho nového ústavu. A co se týče, ještě si můžu jenom maličko osobní reklamu, pár z těch krvavých historií, které jsem tady vyprávěl, jsme s přítelem Machalou sepsali do knížky, která se jmenuje Věry pro 21. století. Je to povolená reklama, protože knížka je beznadějně vyprodaná a stejně nemůžete koupit, ale v dubnu se chystá dotisk, takže možná, kdybyste se poptali, tak ještě budou. A tohle je moje skupina při stavbě střechy, kde je vidět, že když se ruka kruce přidá, tak se dílo pořád podaří. Děkuji vám za laskavou pozornost.